Ahoj, vítejte u Vortexu 83. Ahoj kluci. Ahoj Jirko, ahoj všichni. Jak se vám daří? Vlastně docela se mi daří, akorát bych zase nepotřeboval tu středu, to je takový obligátní téma uplynulých teď už tuhle chvíli naposled. Třech vidcastů. Fakt nutno říct, že jako den volna je příjemný, strávil jsem ho sice jinak, než jsem myslel, že ho strávím, většinu z něho jsem prospal, ale je to takový zásah do takového celého toho týdne, jak se s tím jako vypořádat, i vzhledem k tomu, že tam máme něco pravidelného ve středu, tak se to různě odsouvá na ten čtvrtek a je to vlastně takový jako zvláštní. Spíš bych bral nějaký třeba pátek až pondělí. To by no, pro mě bylo takový jako snesitelný. Takže přestřihy toho týdne jsou vlastně dost divný. A i když si, já jsme třeba práce máme zvyk, že to přesouváme na pátek, že jsme v práci ve středu a pak se to hodíme třeba pondělí nebo pátek. Že dle další víkend je vždycky lepší než ten podivný zmar uprostřed, který stejně znamená práci, protože buď to makáš, buď to z kanclu nebo z domova, takže to vlastně není ani volno. Ale upřímně ty krátké týdny jsou vlastně bolestivý. Je to dost nás, že to úplně člověka vykolejí a zvlášť jako v tajtom prostředí, který, kde pracujeme my. Jasně, to je něco jiného. Je to vlastně než strašný, když ten svět nestojí, že jo? To je to nejhorší, to je prostě podivný. Ale nejsou ty svátky sladěný po celém světě a to je ta chyba. To je ta zásadní. Jsme to normalizovali celý. Že třeba jsem si říkal, no tak ty Američani se vůbec nezastavili, pak na to koukám a vlastně si říkám, no tak teď oni neslaví jako nějaký vítězství v Evropě, oni slaví, až když to vyhráli v Pacifiku, takže to je zářený, tohle nezajímá teďka prostě, takže oni to a navíc různý země přikládají tomu vítězství různou váhu, když teda vůbec počítám země zapojený do druhé světové války, třeba v tomto případě, že den vítězství je, dejme tomu, ve Vietnamu nebo v zemích, které si připomínají jiný konflikty, stanovený na úplně jiný datum, ale i když je to třeba významný den, tak to nutně nemusí znamenat, nejde se do práce. A tady to byla taková zvláštní kombinace, musím říct tu středu, že svět se teda nezastavil, byl to v podstatě pracovní den pro většinu lidí a ještě k tomu se jako děly zajímavé věci a ty mají přesah do dneška, protože po dnešním natáčení vidcastu čeká na State of Play a taky představení nového Ghost Reconu a vlastně ještě ani teďka nevím, jak s tím naložíme a to všechno podle mě předznamenává tu blížící se E3, protože skutečně minulý týden insideri různý, který mají teda jako dobrou reputaci v odhalování různých novinek a zákulisních informací, předznamenávali, že jako tenhle týden to začne a ono se to fakt děje. A že se to bude jako hrnout na nás ty zprávy. A to si hrozí, když to víš takové, až když ti to řeknou a ty víš, že přijde ten týden, kdy to začíná se sypat a ty. Hele, upřímně vlastně, teď možná tady třeba obnažím nějakou jako takovou pravdu, ale já bych vlastně byl možná někdy docela rád, kdybychom se k těm informacím, jasně na základě nějakého NDAčka nebo prostě podpisu nějaký smlouvy, která by zaručovala alespoň formální jistotu v tom, že by ta informace od nás neunikla, kdybychom ty věci, alespoň část z nich, skutečně dopředu věděli. Protože já si umím představit, že neříkám nutně oznámení něčeho, co se nečeká, že to jsou jako velké věci, ale prostě takový ty jako dílčí oznámení, které jsou taky zajímavé, tak už třeba ty zahraniční velký média prostě znají, vědějí to. Mají jenom vydají. Přesně jako se stalo třeba teďka, myslím, Seznamu nebo někomu takovému, že to se občas stane, že unikl připravený článek, který měl spravit svět o tom, že se princi Harrymu a jeho ženě narodilo dítě, tak vyšel článek, který se jmenoval v titulku Nevydávat, a manželka tedy Harryho porodila holčičku, ale ona porodila chlapce, takže vyšel ten jako špatný článek. Takže mít prostě připravený takovýhle věci dopředu a jenom prostě odbouchnout tu pravou chvíli, to bych docela bral a vlastně docela to těm velkým, tím největším médiím závidím. Možná stačilo mít jako template podle firmy, mít Ubisoft a Assassin's Creed připravený článek. A možná to nechceš dělat, protože prostě víš, že to je ztráta času. Společnost XY dnes slavnostně představila hru XY, je to pokračování dlouho očekávání série. Třeba do vlastních řad tohle, myslím tím ne do našich, ale jako do her obecně, že bychom byli schopni předjímat obsah těch největších titulů. Velké části to jde. Ono je to i takový jako příznačný pro tuto dobu, že spousta těch událostí je strašně natahovaných, to tě možná jako otráví ještě dřív, než se ten titul představí, myslím jako z takového toho jako profesního hlediska nebo ta nutnost se tomu vlastně věnovat opakovaně a pořád nic nevědět, je to takový to synonymum pro ty tituly, který prostě nejdřív se o nich doslýcháme, proslýcháme, nebo si je fanoušci přejou, následně dojde k nějakým únikům, pak je společnosti týzujou, dneska už se netýzuje jednou, dneska se třeba týzuje opakovaně, nejdřív je to takový ten týz lomeno leak, polooficiální, pak dojde k oznámení toho data, jako nějaký tý akce, konference, gameplay traileru nebo nějakého představení, pak se to teda děje, následně se spustí oficiální web a v podstatě ještě jako ta hra ani vzdáleně není v té hmatatelné podobě a už ty média jsou vlastně nucený. Tak nucený, jak se to vezme, že jo? Někdo by mohl říct, nejsou nucený, ale tím tlakem, že čtenářů jsou jako
trošku vystavený té potřebě věnovat se tomu danému tématu opakovaně a průběžně, tak to je takový trošku lopotný. No ale tím jsme úplně odběhli od toho, co nás téma čeká. První téma máme za sebou. O tom si pak můžeme třeba ještě v závěru něco popovídat, jak to tady prostě probíhá, nebo jak se těšíme na E3. Nicméně, my jsme společně s klukama byli v úterý, tuším, nebo pondělí. Pondělí to bylo. Tak jsme šli všichni tři do kina. To se dlouho nestalo. Za ruce jsme se nedrželi, neseděli jsme na žádný trojsedačce, každý jsme měli vlastní, ačkoliv jsme to chtěli. A sledovali jsme film, který teďka vrazil do kin doslova. Je to film na motivy hry Detektiv Pikachu, stejnojmenej snímek. Sledovali jsme ho a povíme vám, co si o něm myslíme. Tak to bude jedno z těch témat určitě. Jirka pak se podíval do PS Store a zjišťoval. Rozebereme si PS2 klasiky na PS4, jak tenhle ten program představený už možná před 4 lety. Já se pak podívám do poznámek prostě s velkou parádou, prostě pár let zpátky. Teďka funguje v roce 2019, nebo možná spíš nefunguje. No a určitě dojde i na nějaký myšmaš a tak dále. Než se propracujeme k myšmaši, tak nás ještě čeká rozhovor. A jde o další záležitost, kterou jsme načerpali během naší cesty do Chorvatska, do Dubrovníku, na akci Reboot Develop, kde jsme vyspovídali hlavního autora hry Lost Hero. Přesně tak, takže se dozvíte i o novinkách, které byly ukázané v Dubrovníku, novinky, které rámují i nějaký aktuální stav té hry. Já jsem si ho mohl tu hru vyzkoušet, samozřejmě ten aktuální stav, a určitě dojde na nějaké zajímavé věci, třeba to, jaký vliv, nebo možná ne vliv, měla na tuhle hru návštěva i lidí, kteří dělali ve From Software hry jako Sekiro anebo Dark Souls. Okay. Tak jo, tak fajn, tak asi pojďme na to a nasadíme tedy naše čepice. Charmandra. Budeme si popovídat o Charmandrovi a Pikachuovi a dalších, o Squirtlovi. To jo, ty zimu. Detektiv Pikachu, taková výrazná postava ze světa Pokémonu. Já jsem z těch lidí, kteří sbírali Pokémonní kartičky, takže pro mě Pokémoni začali dlouho předtím, než tady byl Pokémon Go, než tady byly. A fakt si sbíral kartičky? Nebyly kartičky. To samolepky? Nebyly to kartičky. Jo. A samolepky taky. Já jsem byl takový ten junkie, který chtěl mít všechno tehdy. Já jsem byl chtěl mít ty někde samolepky. V první třídě, druhá, třetí, čtvrtá, taková základka moje, mě 27, takže jsem sbíral samolepky a Pikachu pro mě byl takový ten, to byla hlavní postava, že to byl seriál, kde byl člověk krmený. Že jo. Samozřejmě já jsem nehrál tu hru tehdy, RPGčko jejich původní, že jo, to je z toho to vlastně vychází. Pořád mluvíme o Detektiv Pikachu a filmu jako o filmu podle té herní předlohy, ačkoliv spousta lidí a dětí a diváků má Pokémony zafixovaný z úplně jiného zdroje. Nicméně ten film jako takovej, já jsem o tom vlastně dlouho nevěděl, co přesně od toho čekat, protože čekal jsem něco na motivy, řekněme, dospělejšího filmu. Vidíš Andrew Reynoldse, že jo? Říká Ryana, sorry. Blázen. A máš spojenou s Deadpoolem a s podobnými filmama a říkáš si sakra, co tam vlastně bude dělat. My jsme samozřejmě teda viděli film, který byl dubovaný česky, takže to částečně pošlapal ten zážitek a o tom si asi ještě určitě povíme. Nicméně, kluci, co vy jste vlastně čekali od Detektiv Pikachu, když jste na to šli, nebo než jsme na to šli, a jaký byl ten výsledný dojem? Zdeňku. No. Já vlastně jako přemýšlím a vzpomínám na to, co jsem si myslel o tom filmu, než jsem ho pak teda mohl vidět v tom kině. Ale určitě ta postava Ryana Reynoldse a ten první trailer, který jsem na to viděl, tak mě dost zaskočil, protože jsem si ano, a myslím, že jsem rozhodně nebyl sám v tomhle přesvědčení, říkal, hele, to je zvláštní, to je fakt jako Deadpool, který je navlečený do oblečku malého Pikachu a hraje v nějakém filmu, ve kterém prostě ten Pikachu mluví a hláškuje a možná je i zprostej, kdo ví, já nevím. To byly prostě moje dojmy z toho prvního traileru a vycházel jsem i z nějakého vědomí, samozřejmě, že existuje hra Detektiv Pikachu, která už vyšla před nějakou dobou a říkal jsem si, jo, no tak prostě snaží se možná skloubit přesně svět hry, která není nutně pro děti, ale která rozhodně vychází z artiklu, který na ty děti dost mířil, a snaží se ho spojit s nějakým aktuálním trendem komiksových filmů nebo filmů, které jsou jednak i pro děti, ale zejména pro ty dospělí, že v nich si najdou ty svoje vtípky. A fakt jsem byl takový hodně jako rozpolcený v tom, co očekávat, co čekat. A vlastně až do poslední chvíle, vzhledem k tomu, že já si nejsem zvyklý příliš zjišťovat nějaký informace o tom filmu, než ho vidím posléze, ale pak přijde jakoby taková ta masáž úplně, tak jsem vlastně opravdu nevěděl, jestli to bude spíš pohádka, nebo jestli to opravdu bude takový ten teenagerský hláškovací film. A byl jsem vlastně ve výsledku pak docela překvapený a zklamaný. Takhle bych to mohl říct na začátek. Já jsem očekával, že uvidím nějakou jako další, možná trochu odlehčenou variaci na Transformers.
což se víceméně jako naplnilo, protože jsem očekával, že je tam kluk, hlavní hrdina, jasně potká nějakou holku, je tam nějaký žlutý sidekick, který je vlastně strašně mocný, ale je to takový ten symptom, co mají všechny sci-fi seriály, jo, prostě postavy ala jako Spock, Dad, ten Deckwood jako v Sequestu a podobně, to znamená takový ten, já tomu říkám, prostě strašně mocnej, ale hloupej mimozemšťan nebo umělá inteligence nebo nějaká otvůrka, která z nějakého důvodu je úplně jako submisivní vůči lidem a jako pomáhá jim nezištně a nechá jako jim vláčet se. A i ta zápletka to podle mě jako dost připomínala, je to prostě takový ten jako kluk se osamostatní, všechno. Byl jsem zvědavý, jak tam bude hrát Ken Watanabe. Byl jsem samozřejmě na konto té naší diskuze z minulého týdnu zvědavý, jestli uvidím aspoň slušnou filmovou adaptaci videohry nějaký nebo herní látky, protože ano. I kdyby to nevycházelo konkrétně z Detektiva Pikachu jenom z Pokémonů obecně, tak to by furt jako byl dostatečně ukotvující prvek. A byl jsem nejvíc zvědavý na to, jak dopadne ten neskutečný rozkol, který se těsně po natočení toho našeho vidcastu začal objevovat na internetu v těch prvních recenzích, které přišly ze zámoří. V nichž servery, možná jako budu teďka někomu křivdit, ale mám pocit, že to byl GameSpot, IGN, prostě obecně velký herní stránky, to neváhali VG označit za jeden jako z nejlepších, ne-li vůbec nejlepší film podle nějaký videohry nebo herní značky. A na druhé straně už chodili ty verdikty od těch klasických filmových magazínů, který sahali při nejlepším k průměrným známkám. A byl jsem samozřejmě zvědavý, jako ke kterému názoru se přikloním, ale jak na to už se znám dost dobře a i tu produkci bych řekl, ať už herní nebo filmovou, že jsem předpokládal, že pravdu, aspoň z mýho pohledu, budou mít ty klasický filmoví recenzenti, protože to, co i psali, mi hodně dobře zapadalo, ačkoliv jsem ten film ještě neviděl, takže jsem měl určitý předsudek, to přiznávám, ale do toho, o čem my jsme se tady bavili a bylo to takový, jako, že jsem to vnímal jako přání otce myšlenky, korunovat konečně nějaký film jako ten nejlepší. Já to přehodím rovnou na Petra, protože už asi cítíte a chápete, že ten náš pohled teda rozjařený nebo úplně veselý nutně nemusí být. Tak pojďme o to, Petře, co ty na to hlásáš, jak bys to hodnotil, nějaký pro tebe důležitý body, klíčové věci, které tě přinutily myslet si o tom něco nebo něco jiného. Ten rozkol byl znatelný, když jsem třeba přišel do toho sálu, kde asi 90%, no to ne, možná méně tvořil děti. Jste opravdu jako mladý děti. To samo o sobě určuje, jasně. To už jako dokazuje, že samozřejmě jsou to Pokémoni, tak jsem byl jako celkem asi jsem ujištěný o tom, že tohle je prostě ta cílovka. Ale ten film samotný byl, jak si říkal ty Zdeňku sám, rozkouskovaný na části, kde padaly hlášky, které byly třeba mnohem blížší právě filmům, jako byl Deadpool, ačkoliv nenutně sprostý. Všichni jsem dát kalhoty, že přesně prostě, tak, takový narážky, který, nahota. Narážky, který byl vlastně mnohem, takový cílený na mnohem starší publikum, možná ne tak starý, možná jsou třeba jako teenagerský děti a podobně, ale tam byly v tom sáce, byly malé děti, to byly 7-letý, 6-letý, 8-letý. Chápu, že nemůžete ovlivnit to, co prezentuje, tak kdo tam to přijde, to určitě ne, ale jasný. Už jenom to obsazení samo v tom sále dokazovalo, že tohle je prostě ta věc. A mezi tím byly dost tak úplně naivní scény, ta samotná vizualizace třeba těch Pokémonů, jejich projevy a podobně, byly vlastně mnohem prdící vtipy a podobně. Že úplně cítí, jak se k tomu schyluje. A prostě a pak to přijde. I prostě některé ty herecké výkony, jakože celkem souhlasím s konstatováním, že mám, že některé ty Pokémoni možná hráli líp než hlavní hrdina, který byl opravdu jako hodně tragický. A do toho skáčí různý infantilní scény a hlášky a podobně, takže já jsem vlastně celou dobu si říkal, sakra, co je ten cíl toho všeho reálně. Jo? Celkově jenom ty přechody některých scén, které nedávaly smysl. Absolutně. No to mě štvalo úplně nejvíc. Nevím, jestli to byl dramaturgický problém, nebo jako prostě jenom střihačský, že skutečně jako snažil se nějak napojit něco, co absolutně nedávalo smysl. Pásku nahoře, týpek, ne? Viděli jsme přece jako scény, kdy někdo někam zmizí, někdo někoho unese a pak se objeví v záběru, kdy vychází z plotu a podobně, což byla právě ta holčina, která doprovází toho hlavního hrdinu a podobně. Otázka třeba není nějaký jako, nějakou podivný kat, který jsme viděli v kinech a který bude třeba vyřešený později. Těžko říct, to je samozřejmě taky další otázka. Ale nemyslím si, takhle ale přijde mi nápadný, že jsme se na sebe jako všichni v takový moment třeba podívali a nebylo to o tom, že jeden ty další přesvědčil o tom, že ten střih nebo ten zvrat je nelogický, ale že všichni v tu chvíli jako pátrali po ostatních a říkali si, jako taky vám to přijde jako divný, prostě, to, že to, co se odehrává. Se všichni víceméně sešli a současně to i nejvíc, když se lidi smáli, všichni, byly takový ty přiblblý krátkodobý situační scénky, kdy někdo udělal nějaký vtip nebo někde spadnul. Zbytek byly prostě lidi ticho, víceméně koukali a podle mě ani spousta lidí nemohla chápat, bez toho, co se reálně děje, že už jenom skrz ten samotný střih, který byl prostě chaotický a zmatený. Ale to dobře říkáš, protože ten příběh byl jako
je stupidní na jednu stranu, ale na druhou stranu zbytečně komplexní a překombinovaný pro to, na jakýho diváka je určený. Ale zároveň jako ty postavy ho dělají komplikovaný. Ten příběh není komplikovaný, on je komplikovaný způsobem podaný, naprosto nesmyslně. A přitom ty si naopak říkáš, ty proč se to tváří jak zamotaný, ti to jasný, proč tahle postava neudělá tohle, nebo tamto, jako fakt ty lidi se tam chovají, jak... No je to prostě, z tohohle pohledu to moc nejdobrá vážně. No. Trošku si říkám, jestli nebo občas jako snaží opravdu slepit z takových těch jednoduchých scén, o kterých jsem mluvil, opravdu jako situační podivný humor, který se lidem líbí, u kterého se očividně smějou a plácají se do kolen. Nech se snaží na to naroubovat nějaký takový konstrukt, který aspoň teda v našem případě určitě nefungoval, protože ten dojem je víceméně stejný. Jako já se absolutně nemůžu stotožnit s tím, že to byl nejlepší film podle hry, nebo že dobrý film sám o sobě. To prostě absolutně nesedí mým případem. Ale já jsem procházel řadu recenzí, českej zejména, zajímalo mě to hodně, co si o tom myslí ostatní logicky, vzhledem k tomu, že se bavíme o adaptaci videohry, tak se ty recenze objevovaly i na herních webech. A často tam právě padalo tohle, jako nebyli jsme jediný, kdo si všimli, že tam scény nenavazujou, nebo ne úplně nějak logicky, nebo že je to vyprávěný o překod a že se v tom může člověk ztratit. Ale mně přijde, že skoro jako nikdo tomu nepřikládá žádnou velkou váhu, ale já jako vidinu, ty by to možná potvrdil ještě líp, protože prostě máš dítě, který postupně už roste i do takových filmů, nebo možná ještě to trochu předbíhám, ale už i jako rodič na to díváš. Já prostě bych tam vzal to svoje dítě, já jsem skoro přesvědčený o tom, že to nepochopí. Kvůli tomu, že ty scény jsou takhle hloupý. Ne, že ten příběh je nějak super jako sofistikovaný a složitý, ale že jako skutečně ty nemáš úplně jisto, co se teď jako právě stalo, nebo jestli to teda je kámoš, nebo to není kámoš, nebo jako tak tohle je teďka špatně, nebo co ten zvrat vlastně znamená. A jako fakt si myslím, že ty děti musí mít úplně jako bramboračku v té hlavě. A jediné, co si teda z toho budou pamatovat, jsou ano, některé ty situační věci budou si pamatovat pravděpodobně i docela, pro mě teda vizuálně hezký stvárnění, třeba toho Rime City, když opravdu je tam úplně dav těch lidí na začátku, tam s těma Pokémonama, jo, tak ta připomínka těch Pokémonů je jako milá, je pěkná, ty Pokémoni vypadají opravdu tak, jako vypadá, dejme tomu, ta anime předloha, nebo pak teda samozřejmě ta videoherní, nebo konzolová. A v tomhle ohledu jako je to super, ale jako celek to prostě nefunguje ani na ty děti, dle mýho teda, takže z toho bych byl dost rozčarovaný. Já mám z toho ten pocit, jako Magdalena určitě není dost stará na to, aby jasně, jako se stala měřítkem pro tenhle zážitek, ale je fakt, že jako na tom, co sleduje a jak sleduje, už jsem nějak schopen prostě jako odhadovat, jak to jako v té její hlavě funguje, jak to tam bude fungovat dále, jak různě starý děti ten příběh vnímají. A tohle je přesně ten typ příběhu, že seš si jako předpokládáš jako rodič nebo počítáš s tím, že i když na to vezmeš adekvátně starý dítě, ne, tříletý, takže mu budeš muset lecos jako vysvětlovat a to je jako zbytečný. Jo. Možná to souvisí s tou rozpolceností toho filmu, že teda jako chtěli se zavděčit skalním fanouškům, odrostlejším hráčům, divákům, prostě i těm rodičům. To je strašně těžký, že jo? To je právě ta královská disciplína, kterou ovládají prostě studia jako Disney, za kterou byl velebený Pixar, ale mám pocit, že v posledních letech jako tenhle taky částečně ztratil. Jo? To je nepochybně strašně těžký, když o tom to celý je, no, že jo? Jak natočit dobrou pohádku nebo dětský film tak, aby ho rodiče nemuseli protrpět, ale podívali se na něj jako nejmožná s takovým zalíbením jako na nějaký dospělácký film, ale přišel jim fajn nebo stravitelný a to se tady nedaří. A mě prostě fakt vadí, že spousta těch herních recenzí a to prostě ten tady je to jako strašně moc vidět, jo, že jako hráči tomu filmu straní a to by se nemělo dít, jo, protože to ukazuje na to, že hráči nejsou objektivní nebo že nejsou jako, že nejsou spravedliví v tom hodnocení, že mu chtějí prostě nadržovat. To není o tom, že ten film pochopili, zatímco nehráči ne, jo. Prostě ty nízký verdikty běžných médií, nehráčů, normálních filmových magazínů neukazují na to, že ti něco uniklo. Jo. To by samo o sobě byla chyba, protože ty nikdy nemůžeš shodit nehráče, když jde na jako adaptaci hry filmovou, která má být určená všem, jakože no, ty to ale nemůžeš ocenit. Jo. To je prostě vlastně ta největší arogance, kterou můžeš předvíst. To je vlastně i taková ta arogance, kterou občas předvádí hardcore fanoušci nějakého fenoménu vůči svátečním divákům. Často, když bych prostě třeba jako Zdeňkovi říkal, no jako ty mi tady nevykládej, co si myslíš prostě o posledním Star Trek filmu, protože si vůbec nepochopil, že tohle byla narážka na 25. minutu prostě 6. epizody 3. sezóny 5. série. Jo. Takže, což a tohle se tady trošku děje. A vlastně podle mě to z pohledu hráčů působí až trochu zoufale, když se jako něco tak jako
výsostně průměrného, možná lehce podprůměrného, snažíme korunovat jako to nejlepší, co dokážeme jako nabídnout. To jako nás samotný schazuje. Takže pro mě, aby jako ta skepse nebyla prostě pochopená, jako že to je absolutní propadák nebo nejhorší film, to bych nechtěl, protože Bill Nighy tam hraje docela slušně. Ken Watanabe, to je můj oblíbený herec, ale tady nic zvlášť jako zajímavého nepředvedl. Podle mě to tam tak jako odchodil, bez urážky. Jako, podle mě do toho vůbec nic nedal. Podle mě, jako, v sedmi scénách a něco povídá. Jo, prostě. Že prostě fakt to bylo úplně bez života. Ta holka byla pěkná, ten kluk hrál otřesně, jako fakt otřesně. Pokémoni vlastně možná nejlepší herci tohohle toho filmu, jo, triky dobrý prostě, ale mám pocit, že je to opravdu jako průměrný film, maximálně průměrný film, no, při nejlepším. Mě trošku mrzí, že i motiv těch Pokémonů byl vlastně sekundární z velké části, protože Pokémoni byly vždycky o tom, že sbíráš Pokémony a nějak s nima interaguješ. A tady to bylo vlastně vystižené úplně na začátku, když oni chytají, že jo, nějakého toho blbce s tou kostí v tom poli a tam vlastně celý ten proces chytání Pokémonů končí. Pak on k tomu Pikachu, že jo, přijde tak nějak víceméně omylem. A když pak vidíš ty Pokémony v tom světě, tak víceméně jako součástí nějakého vizuálního vyprávění a stylizace toho světa, ale málo kdy už jsou, kromě toho teda Mewtwo, který tam nějakým způsobem vystupuje jako jeden ze zásadních Pokémonů, dost takový boční, spíš jenom jako dotváří tu scénu nějakým způsobem. Ale to mě ale upřímně zase tolik nevadí i vzhledem k tomu, že Detektiv Pikachu, ta hra, není nutně o sbírání Pokémonů. Jo, jasně, kdyby to měla být adaptace té základní série, toho RPGčka, tak tam by mi to asi vadilo. A tady mi to vlastně tolik nevadí. Vlastně jako v tom smyslu, že to je adaptace, tak to má jako spoustu styčných prvků nebo spoustu prostě ploch, kde se to tře a kde to jako adaptace funguje. A spíš prostě problém je to samotné vyznění toho filmu nebo to, jak tam hrajou ty herci a tak dále, ale vlastně jako ve smyslu nebo mantinelech toho, že prostě sice dobře nepřebírají stejný příběh, ano, jako byl v té hře, ale jsou tam stejné postavy, nemluvím čistě jenom teda o Pikachuovi, ale i o tom Timovi, takže v tomhle ohledu prostě je to jakoby věrný, jo, ale to není samospásný a to prostě nemůže fungovat, takže zatímco my často nadáváme na to, že ty herní filmy se třeba nutně jako odkláněj od těch svých předobrazů. To znamená, že se ty filmaři snaží vymyslet něco svýho a vlastního. Tak tady vlastně jako tak tolik nic vlastního ty filmaři nevymyšleli. Ale způsob, jakým to provedli, to je, jak říkal Jirka, maximálně průměrná. V mých očích i z těch důvodů, jak jsem tady říkal, jakoby staženo na ty děti a na tu pochopitelnost toku toho děje, tak je to vlastně jako obodík podprůměrná, tedy za nějakých 4 z 10 film a jako nemyslím si ani, že bych mu to jako nandal a že se cítil jako, ne, jako drsně, to, protože to všude dostává osmičky, devítky a je to nejlepší film podle videohry, ale jako to fakt není dobrý film. Jo, ani zábavný, takže jako za mě je spíš tohle problém, než to, že tam nechytají Pokémon. No jasně, to je jako jenom moje připomínka Pokémon jako světu. Mě to spíš zklamalo vizuálně, protože ty Pokémoni sami o sobě, a říkám vlastně, že jsem možná trošku zmlsaný ze světa různých Transformerů a Marvelovských filmů a podobně, ale i ten samotný styl těch Pokémonů, jak je vlastně dost přebraný právě z těch seriálů a z filmů a z té předlohy, tak vlastně dost nudný na ty CGIčkový efekty jako takový, že člověk je zvyk jako velký, pěkný scény. A ty Pokémony jsou hodně plochý, takový plastický, takový hodně jakoby nudný, bez nějakých velkých detailů. A tady to přebrali kompletně a mě to vlastně působilo strašně ploše, i barevnou paletou a všem možným. Bylo takový strašně jednolitý. A možná to bylo taky tím, že ty scény byly vlastně dost jako ducha prázdný, i tím dialogovým systémem a všem. Prostě ty bylo to fakt jako podivně popsaný a ten zmatek do toho všeho asi vstupuje ještě o to víc, jako to, že reálně když si nemáš čeho chytit. A my jsme si kolikrát říkali, že v průběhu toho filmu, jako co se teďka sakra stalo a kam to povede. A že přijde nějaký zvrat, který oni zdárně vysvětlí nějakou scénou, ale ty vlastně stejně vůbec neví, o co se jako jedná reálně. Takže reálně já si víceméně souhlasím s tím, co říkal Zdeněk. Jako brát to jako průměrný film je ještě vlastně docela velkorysý. A není cílem to samozřejmě potrestat, to určitě ne, ale reálně bohužel bylo to hodina a půl dost dlouhého a náročného sledování, aspoň pro mě. Taky já si musím říct, že jsme teda na film byli pozvaní, šli jsme na něj zdarma. Takže je to opravdu jako náš pohled ničím jak neovlivněný. No. Já asi nemám nic k tomu, co bych tomu dodal, protože bychom se do toho jenom jako víc a víc rozpitvávali, to asi bych měl nějaký jako postřehy, o který bych třeba eventuálně opřel nějakou výhradu nebo mohl možná něco pochválit, ale zároveň se tím, když jsem si to tady sumíroval, že bych tím zavřet do nějakých potenciálních větších či menších spoilerů. Je to trochu škoda, že část tý jako nenutně kritiky se spoilerama pojí, ale určitá jako neobratnost tohodle toho počinu se vyjevuje v plný nahotě až v momentě, kdy ten film jako se naplno rozvine a odvypráví ten svůj příběh, což nesouvisí nutně jako
s nějakým mým zklamáním z finále. Jo, to, co já se tady snažím takhle jako tajnosnubně popsat, není jako, že konec se mi nelíbil. O tom to není, ale jistý další nelogičnosti z toho jako plynou. Ale to je něco, co si prostě každý musí přeložit sám. Já vím, že my máme jako náročnější vkus možná na filmy, čímž nemyslím, že jako jo, jsme nějaký vybraný publikum, spíš jako, že nejsme úplně typický příznivci nějaký jako řachandy nebo prostě nějakého jako jednoduchý zábavy a dokážu si představit, že někdo na tohle řekne jako takový to, co se občas píše u těch her, hele jako takový obič jako na zabití odpoledne, jo, a to. Můj problém je s tím, že jako mám pocit, že toho času je tak strašně málo, že ničím čas jako nezabijím. Jo? Všechno, co chci dělat nebo s čím chci čas trávit, mě má nějak jako potěšit nebo obohatit nebo mě nějak pobavit. Průměrnost mě prostě nezajímá. Jako, nemyslím to nijak zle, jenom prostě na průměr nemám čas, na to můžu dělat něco jiného. A potvrdit to, co jsem víceméně říkal, no, že dokud se ten příběh držel docela při zemi a úplně se neotvíral, tak to vlastně ještě bylo tak nějak OK, ale čím více snažili právě vysvětlovat ty události, tak tím zmatenější to celý působilo. A čím blíž ke konci, tím míň jsem z toho filmu měl vlastně dobrý pocit reálně. Ono to vlastně mohla být docela přízemní, normální zábava, kdyby se nepouštěl do tady toho. Ale to už bychom se opakovali, to, co jste vlastně říkali na začátku povídání. Dobrá, no tak to byly naše dojmy z filmu Detektiv Pikachu. Samozřejmě, co tady říkal Jirka, pokud prostě jako jste v pohodě s tím, že chodíte do kina na filmy, které jsou pro vás nějakým způsobem jako odpočinek, relax, nechcete o nich přemýšlet, nebaví vás to a tak dál, tak jako jo, určitě koukněte na nějaký další recenze, to je jasný, mrkněte na trailery a případně zavítejte do kina. My už ale půjdeme na další část a budeme se bavit o PlayStation 2 hrách, které vlastně nejsou ve smyslu nabídky pro PS4. Tak to málo. Tak nějak. Tak fajn, pojďme k dalšímu tématu, to se bude, jak už jsem avizoval před asi 7 vteřinama, točit kolem PS2 her, který mají být údajně, nebo tedy oni jsou, ve zpětné kompatibilitě pro PS4 a víceméně bych řekl, že fanoušci, ale i Sony se tím docela často jako tak hezky zaobírají a říkají, ale my tam máme, že jo, zpětnou kompatibilitu, tady to je. Nicméně Jirka do toho se začal nořit a zjistil, že těch her není příliš a že to navíc nejsou úplně ty nejzářivější klenoty z téhle slavné PS2 éry. Je to tak? Je to tak. Je to vlastně taková rekapitulace, kterou i pravidelně v nejrůznějších komentářích přináší různý specializovaný PlayStation magazíny, ale třeba i Kotaku, který se k této látce vrací opakovaně. Prostě, já nevím, přibližně jednou za rok se objeví buď úvaha, komentář, téma, který se snaží shrnout, jaký tituly vyšly, kdy vyšel ten poslední, jaký se chystá, jaká je z toho, jde vyvozovat nějaký trend, nebo jakou to má tendenci. No já jsem říkal, že to vlastně vážně stojí jako v těch posledních dnech za úvahu a za připomenutí, jakým způsobem se Sony vypořádala se zpětnou kompatibilitou nebo se starýma hrama v té aktuální konzolové generaci, když ta nova je za obzorem, nebo blíží se nám pomaličku. A samozřejmě se hodně mluví o tom, že PlayStation 5 má bez problémů spouštět hry z PlayStation 4, a to nejen ty digitální, ale i diskový, fyzický, že jasný. Prostě vezmeš médium, strčíš ho do mechaniky a hraješ. Navíc, jak tady Zdeněk i v novinkovém souhrnu jako důkladně popisoval, to všechno i s nějakou přidanou hodnotou v té podobě, že se ta hra bude načítat rychleji. A my konec konců víme, že i třeba PS4 Pro zvládne vytěžit i z neupdatovaných her původně určených pro klasickou PS4 něco navíc, třeba stabilnější frame rate nebo něco podobného, takže my víme, že ta technologie jako taková existuje, nemyslím tím nutně nějaká všemocná, která něco umí, ale že možnosti té současné technologie jsou skutečně velmi zajímavé a lze s ní svý pomocí docílit leccos. A budeme si taky trochu ilustrovat to na příkladu toho, jak se teda chovala v posledních letech Sony, jak se choval Microsoft, kdo tím získal, kdo tím ztratil a jak to vypadalo v minulosti. Jenom připomenu, že obecně samozřejmě zpětná kompatibilita u herních konzolí se odjakživa řešila. Odjakživa, to není otázka jenom posledních PlayStationů nebo PlayStationů obecně, to se týkalo všech platform a řešilo se to už v 90. letech, řešilo se to v 80. letech. Nikdy nebyla samozřejmostí, ale vždycky tu byly nějaký systémy, které nějakou kompatibilitu zaručovaly. Je to dobře vidět i třeba na cestovních platformách od Nintendo, který třeba často podporovali vždycky tu předchozí generaci, ale už ne tu starší a tak dále. Že prostě, když se přecházelo z Game Boye na Color, tak tam byla zajištěná nějaká kompatibilita, když se následně přecházelo na Advance a pak na DS-ko a tak dále. Tak dále. Ale tomu se úplně věnovat nechcem. Jasně, a to byl, u Advance to byl takový ty vtipný moment, kdy jsem strkal tu velkou kartridž a
ona přesto čouhala, že? Protože na Ezra jsou jakoby stejný portík, ale jsou prostě menší jako fyzicky, tak to bylo vtipný vždycky. Ale i třeba Sony tuhletu problematiku neopomíjela, samozřejmě když vyšel PlayStation 1, tak nebylo co řešit, bylo to ten první systém jejich, ale když se objevil PlayStation 2, tak tam na něm bylo úplně běžně možný spouštět úplně všechny hry pro PlayStation 1 bez výjimky, přičemž dokonce tam navíc zase šlo zapnout nějaký to vylepšení, který samozřejmě nebyl tak jako asi kouzelný jako ty dnešní technologie, nebo nebyl takovou zásadní změnou, ale rozhodně to bylo něco, co neopomíjeli, a to samozřejmě při úspěchu PlayStation 1 se zdálo by jednou jako z klíčových vlastností při uvedení nového systému na trh. V těch posledních letech jako by to ty firmy zajímalo míň, ale pravým důvodem bude spíš ta skutečnost, že spousta těch konzolí v těch různých generacích spolíhala na nějaký proprietární, velice atypický kus hardwareu, nějaký speciální chip, že jo. U PS2 to byl Emotion Engine, který už PS3 na začátku podporoval jen v té první generaci, pak už ne. U PS3 to zase byl ten chip Cell, že jo, který zase nebyl přítomný PS4. Tohle všechno nás dovedlo do jako situace, kdy jsme si teda na PlayStationu konkrétně zvykli nestrkat samotný médium do mechaniky té nové konzole, té starší hry, ale v těch posledních letech jsme si zvykli nebo přáli, abychom se teda mohli spolehnout aspoň na digitální hry. A na ty, když se podíváme, tak zjistíme, že prostě už na PS3 ty starší tituly digitální cestou docela frčely, a dokonce i na Vitě. Mám pocit, že zrovna ty si na Vitě hrál různý starší titul. A dokonce myslím i přes, jak se jmenovalo? Vita TV? Nebo PlayStation TV nebo něco takového. No, jasně, byla taková ta Vita v krabičce. Přesně, bez displeje, ale s HDMI výstupem, a mohl si to pouštět na televizi. Já nevím, Metal Gear jsem takhle hrál prostě úplně v pohodě. PS1-čkový hry obecně na tom byly skvělý. To jo, to je pravda. No. Pojďme teda k samotnému PlayStationu 4, který prostě na svém začátku žádnou zpětnou kompatibilitu nenabízel, ani v průběhu se k ní Sony příliš nehlásila, a dlouho to nikdo nevnímal jako problém, myslím, z pohledu těch firem. Hráči samozřejmě si na to stěžovali, ale tak, jak se portfolio titul PS4 rozšiřovalo, tak prostě ty PS3-kový jsme začali pomalu pouštět z hlavy, respektive jsme si zvykli, že na to, že žijeme v tom novém světě, ve kterém tyhle ty tituly si zahrají znova tak, že vyjde nějaký remaster nebo remake, a těm firmám se to vlastně hodilo leckdy do krámu. Jako nějakým učebnicovým příkladem, nějakou výklidní skříní je prostě vydat Last of Us, co by jeden z nejlepších titulů pro PS3 na konci toho konzolového cyklu, a pak ho vzít znova, vylepšit ho, učinit z něj ještě lepší hru a vydat ho jako jeden, ne debitový, ale jeden z těch prvních titulů na PS4, a spousta hráčů byla ochotná vlastně hrát ten samý titul znova nebo zaplatit za něj ještě jednou. Ale v prosinci 2015 Sony nám v svém blogu oznámila, že bude od toho momentu pravidelně vydávat PS2-kový tituly digitální cestou na PS4. A bylo to docela velký halo, jako bylo to jako zamýšlený tak, že se to bude objevovat jako v pravidelných cyklech, že prostě se tam samozřejmě zahrají ty nejzajímavější, ty nejzářivější tituly. Ale dneska, o necelý 4 roky později, když se podíváme do té knihovny, tak zjistíme, že jich je tam jenom něco málo přes 50, konkrétně 54 her. No a já jsem tady otevřel tu záložku na českém storu, ale ta nabídka se nijak dramaticky neliší ani v těch jiných mutacích. A sami se můžete přesvědčit a konec konců i to okomentovat, jaký tituly v té nabídce jsou, protože je tam samozřejmě pár jako značek, který by tam chybět nemělo, ale spousta a spousta značek tam chybí, přičem se tam nachází tituly v té knihovně, které jako ne, že tam nemají co dělat, ale jejich přítomnost je čistě symbolická, nebo jako neplní tu roli, kterou tyhle ty tituly, ty klasiky PS2 měly plnit. Můj problém s tím systémem je, že už od začátku vlastně extrémně netransparentní, protože některé tituly, které Sony zmiňovala, že přibudou součástí právě toho portovacího systému, už vycházelo jako remastery. To znamená, že třeba konkrétně tady v nabídce je Jack. Jack vyšel jako HD remaster už na PS3 a posledně na PS4. Pak byl dotlačený znovu na store v té původní PlayStation 2 verzi, která vlastně jenom upscalovaná a do ní jsou přidaný nějaký trofej. Jasně, trofej a nějaký základní funkce, který se máš pojí s tím prostředím PS4. Ano, a když si máš vybrat, tak samozřejmě, co uděláš, vezmeš tu HDčkovou verzi, která je prostě upravená mnohem víc. GTAčko zažilo vlastně dokonce trojfázový přidávání na ten store, protože první verze vyšla na PS3 a byl ten vohavnej port z Androidu. GTA San Andreas konkrétně. Ten mobilní port, který byl strašidelný, ten vyšel na PS2. Tak potom se psalo v té době a to děsivý, se to porovnávalo se mezi sebou. Strašný, že jo, nebo prostě hrozný. A pak vyšel právě ten port, ten samotný, který vlastně většinou pohodila, plnohodnotná hra, která se dala hrát. Já jsem hrál trojku, hrál jsem Vice City a San Andreas taky právě v té PS2-kový kompatibilní vrstvě. Problém byl ten, že se nedokázali rovnat s Xboxem. Xbox
a ten jejich vývojový kompatibilní systém s Xbox 360 a jedničky na Xbox One moderní je mnohem robustnější a mnohem lepší podle všeho. Ty přidané hodnoty jsou mnohem širší, protože zdá se, že ten samotný proces portování mnohem individuálnější v případě Xboxu. Tady je to skutečně takový schematický port, kdy vezmeme, upscalujeme, přidáme trofeje a pak nějaký ty funkce spojený s PS4. A jak se ukazuje, tak to možná nebylo tak moc efektivní, protože ty sliby byly dost veliký. A současně, když pojďme k těm titulům znovu, tak tam některé zásadní chyby. A já vidím, že lidi neustále volají po hrách jako Gran Turismo. Chceme si prostě zahrát starý Gran Turismo na nový konzoli. Metal Gear, specifická věc. Ale co tady nebylo úplně jasný, tak u Xboxu byl ten systém z části hodně iniciovaný právě Microsoftem, který si vybíral ty tituly a nebál se oslovit ty původní vývojáře. A upřímně nevím, jak to funguje právě na PS, na PlayStationu. No, bez spolupráce se to určitě neobejde, protože v tom běží nějaký licencování a určitě je potřeba do těch her sáhnout. Na začátku Sony to taky líčila možná v pozitivnější barvách v tom smyslu, co přesně tyhle ty nové verze nabídnout, ale ano, tváří v tvář těm skutečným remasterům, nedej bože remakeu nebo nějakým rebootům je potřeba zůstat nohama na zemi a počítat s tím, že jenom to, že je tam vypuštění rozlišení, z toho neudělá novou hru. Já nechci křivdit titulům jako King of Fighters, nebo Art of Fighting, nebo Star Ocean, ale nejsou to často ty tituly, které by lidi v této nabídce primárně hledali. Dalším problémem nebo nějakou brzdou v rozjezdu toho programu může být cena těch titulů. Spousta z nich se pohybuje okolo 400, ještě dneska, nemluvě o těch nejrůznějších kolekcích, což je prostě příliš. Spousta těch her jsou tituly, které míří na potenciální zákazníky, kteří už tu hru můžou mít a jediný, čím tím to prodáš, je jako to pohodlí. Jo, že to jsou lidi, kteří můžou mít tu PS2 ještě doma, možná mají jeden titul doma a chtějí si ho zopáknout a byli by ochotní za ní zaplatit stovku, možná dvě stovky maximálně. Jasně, teď tu běží nějaký akce, ale ty akce nejsou pořád, nejsou na všechno, jsou podmíněny i třeba někdy PlayStation Plus členstvím a tak dál. Jednu z, jako, z dobrých služeb této platformě určitě dělají hry od Rockstaru, které jsou tam od samého začátku, i když s tím, co si říkal ty. Na druhé straně taky to trochu ukazuje na určitou nedokonalost tohoto řešení, protože když se podíváme třeba na Kaniskanem Edit, tak to je samozřejmě ta PS2 verze, pochopitelně, ale na Xbox One si můžeš zahrát verzi z 360, to znamená Bully, která byla prostě ve všech ohledech mnohem lepší. Jo? A ty hry si pak prostě přímo konkurujou, takže je to v tomto ohledu trochu hloupý. Jo? Prostě věci jako Harvest Moon určitě nejsou špatný, Fatal Fury, ale potřebuješ prostě hry jako ADK Damashi, jo? Destroy All Humans, mám pocit, že jsou tam jenom díky tomu, že spadli do toho portfolia THQ Nordic, který prostě jsou ochotný vydat v podstatě cokoliv, kamkoliv. Objevili se znovu na Humble Bundlech a podobně. A tady se podobně za 550 korun. Za 550 korun si koupíš na storu nový vynikající digitální hry a úplně nespočet titul, dokonce i dvě klidně. A když máš prostě v ruce peníze, šel by si do tady toho, jasně, že ne. Tak hele, pro mě adekvátní cena za tady ty věci je prostě 200 korun a nejvíc. To je úplně v pohodě, jo? To prostě zaplatíš. Far Night jsem si koupil jsem si dokonce ty GTAčka. Tehdy právě z toho přesně důvodu, že jsem chtěl porovnat tu jejich kvalitu s tím Xboxem. A bohužel to bylo hrozně tristní a nejvíc to padalo právě na tom vysvětlení, co to vlastně reálně za verzi kolikrát v některých ohledech. Tady ty hry typicky zestály extrémně, když to dostáneš na velkou televizi s novým rozlišením, tak je vidět opravdu ten extrémní propad té kvality. A tady jsou určitě jako ten proces u Microsoftu hodně věcí zahladí a pomůže jim. Bohužel to Sony tady to nedělá, ten proces je mnohem víc takový jako striktnější a ne tak individuální. Ale současně mi se zdá taky, že velmi rychle zjistili, že tím, že nedokážu dotáhnout takovou kvalitu, tak to lidi to prostě tolik nestojí. Že samozřejmě možná je nějaký tlak, lidi křičejí, chtěli by to, ale ten samotný výsledek spojený s těma nákladama na to tam dostat vlastně natolik hrozný, že to postupně utlumují, protože ty si říkal, že poslední titul, Jirko, vyšel k tomu se ještě dostaneme 2018. V červnu 2018, to je poslední hra, byly to King of Fighters Collection Orochi Saga a to navíc byl pořád jediný titul, který v roce 2018 vyšel, takže nejen, že to je ten poslední, ale byl to jediný za ten daný kalendářní rok. Hele, je logický ptát se, jakou spojitost to má s PlayStation Now a i k tomu se musíme dostat. Samozřejmě nějakou snahou neustále tu knihovnu nechávat růst. Mluví o víc než 700 titulech, tuším, v tuhle chvíli. A máš tady seznam? Ne, jsem právě rád, že na to naráží, protože bychom se k tomu dostali, protože by si zjistil, určitě, že z té PS2 je tam v PlayStation Now jenom 13 titulů. Tak to je super, že to říkáš, protože ano, jasně, PlayStation Now, řekni si, OK, 700 her, myslím, že to je nějaký to poslední zpráva, kdy se chlubili, že to má nějaký přibližně miliony, 700 her, přesně tak. Přesně miliony a nějak přes 200 jich jde stáhnout. Tak. No.
tak by ti to napadlo, že jo, jasně, jo, to je to místo, kde si můžu zahrát PS3-kový hry, protože ty teda nejdou nativně hrát přímo na PS4, z těch důvodů, které tady Jirka říkali, na architektura a tak dál, softwarový emulátory, ty PS2-kový hry na PS4 zvládnou hrát, ale přesně to bych si myslel, teda, že tam nějaká část, třeba i 30% toho tvoří ty PS2-kový, a je fakt 13 titulů. Jenom 13 titulů, určitě je pravda to, co jsi říkal, to není jako předsudek tohle předjímat, že tu pozornost prostě PlayStation nám odčerpává, ale ona není, ne že náhradou, ale to není vůbec jako adekvátní náhrada nebo něco lepšího nebo alternativa, protože její nabídka je ještě horší, protože v téhle tý službě prostě nejsou dostupné všechny ty hry z té služby. Jo. Řada těch titulů v té službě je vysloveně zbytečná. Jo. Třeba Metal Slug Anthology. Metal Slug je samozřejmě skvělá hra, skvělá série, ale tyhle ty antologie, tyhle kolekce vychází na každý systém, vlastně. Často i několikrát v rámci jedné generace, přesně, takže proč se vracet zrovna jako k antologii, která vyšla na PS2, nebo Forbidden Siren, který je samozřejmě vynikajícím survival hororem, ale existuje v takový té epizodický PS3-kový verzi, že jo? Takže ten se už dočkal v podstatě rebootu Romino remakeu, jako Primal, to je třeba hra, která nebyla doceněna ani ve své době, jakkoliv nejde o úplně špatný titul, a aby jsme se podívali na ten zbytek, tak prostě jasně, Max Payne chce hrát prostě PS2-kovou verzi, ale v půlt je to tam jenom v rámci takových tý rockstarovský kolekce. Mm-hmm. Prostě a pak jsou věci jako... Furt stojí 409 Kč, podotýkám. Což je jako darda. To je hodně. To je dost. Kinetica, Dark Chronicles, pár Star Wars titulů, ty se objevily ne hned mezi těma prvníma, ale mám pocit jako na samém začátku někdy. Fantavision, tak to byla blbost už, když to na PS2 vyšlo, jo, to je prostě tech demo, to tam nepotřebuješ. To jsou prehistorický titul, jako opravdu jako Dark Cloud, Dark Cloud, jo, a podobně. Prostě, jo, jako, takže tohle není prostě dobrý obrázek, není to dobrá reklama, v podstatě ten program jako podle mě té platformě do určitý míry až škodí. To není o tom, že ten program nemůžeme dobře ohodnotit, ale je jakousi špatnou vizitkou pro Sony, jak se o tu knihovnu těch starších titulů stará. No a na druhé straně se teda nabízí podívat se na to, jak to dělá ta konkurence, protože ty už si tady pochopitelně Petře zmiňoval, tak se k tomu aspoň v krátkosti musíme vrátit. Protože Microsoft shodou okolností na E3 ve stejném roce 2015 představil program zpětné kompatibility, jako který pro nás s Deňkem, když jsme to tam poslouchali, představoval jako velkou revoluci, protože jsme si říkali, tohle, kdyby to jedna z těch firm měla při uvedení té konzole na trh, mohlo úplně změnit vnímání těch systémů. Jasně, že tam byla spousta dalších věcí, které se časem jako vyrovnaly a tak dále, ale prostě tohle bylo to, na co podobně jako dneska spousta těch hráčů jako čekala, co tehdy chtěla slyšet. A spousta lidí nechtěla věřit tomu, že to i pár let po uvedení té konzole na trh bude znamenat tak moc. A znamená. Protože program zpětný kompatibility na Xboxu One je nesmírně úspěšný. Nejenže se hráčům líbí, nejenže je tam spousta titulů, ale je i ekonomicky úspěšný. To zapojení těch firm a přidávání dalších titulů dokazuje, že se těm firmám vyplatí být součástí toho programu, že se vyplatí dokonce dělat v těch hrách nějaký změny, které by jiný, menší nebo méně kvalitní studia neváhali označit za remaster, ale prostě Red Dead Redemption na Xbox One ve verzi z Xboxu 360. Ty hry vychází pravidelně. Microsoft o nich správně informuje, správným způsobem, pravidelně se k ním vrací. Jsou součástí těch různých pásů a podobně. Přesně tak, jsou, dostáváš je v službě Xbox Live Gold a jsou samozřejmě i v Game Passu dostupný. A nejsou to jenom 360-kový hry, kterých je přes 500, ale i hry pro původní Xbox, kterých je sice uznávám jenom 30, ale prostě 500 her pro Xbox 360, který v tuhle chvíli můžeš spustit na Xboxu One, což je téměř čtvrtina knihovny Xboxu 360. A navíc jsou, já neříkám, že tam nemůžou být mezery, ale jako Microsoft se velmi důsledně od samého začátku snažil prostě dávat jenom ty tituly, které si to zaslouží, nebo ty nejlepší, nebo vychytat všechny hry, které bylo možné získat. Ne, nadarmo se pro novou generaci tohle, tedy zpětná kompatibilita, v případě Sony zmiňovala už úplně prvních konkrétních informací, které jsme o té konzole dostali. Já myslím, že tohle si Sony moc dobře uvědomujou a bohužel teda i skrz ten neúplně dobrý marketing, Microsoft to má zvládnutý perfektně, Sony takřka vůbec, tak to prostě nezvládli v této generaci. A to PlayStation Now, ačkoliv umožnili stahování těch her, tak jako není věcí, o který by se byl spravovaný každý druhý týden nebo každý měsíc aspoň, aby se kolem toho dělali nějaký videjka, aby si věděl, co tam bylo za tituly a tak dále. Ačkoliv jich je tam teda 700, máme-li se teďka bavit o té předchozí generaci, tedy PlayStation 3, která teda na tom PlayStationu Now zaujímá největší porci, tak jako tohle je opravdu ukázka toho, že
skeptici, kteří mluvili o tom, když Microsoft ukazoval zpětnou kompatibilitu nebo ji potvrzoval, sliboval, a tak jako skeptici říkali, hele, to je o ničem, to jako k ničemu není, to nikdo nechce, tak byli tak strašně mimo, že teď opravdu je vidět, kde se to jako dá vyhrát, tenhle ten souboj mezi těma konzolema, a ačkoliv ten aktuální generační cyklus končí, tak bej to ještě o trochu delší, si myslím. Tak já myslím, že by to Microsoft zvládl i co se týče těch her, které jim prokazatelně chybí, ty exkluzivní, a postupně za nějakou dobu by to podle mě dokázali přetlačit třeba na svou stranu, nebo minimálně se nějak ještě blíž vyrovnat. Jo, a tohle to bude super kritický pro tu další generaci, 100%. A samozřejmě nevím, jak je úspěšný ten finanční model kolem toho, může to být jako klidně ztrátový, ale ten systém, co má Microsoft, jsme to probírali tehdy s Red Dead Redemption, ten technický vlastně background zatím, jak to funguje, tak ten je nesmírně propracovaný a vlastně hrozně jako efektivní a pěkný. A mě to baví. Mě to fakt baví, že se na to zaměřila, že to funguje očividně jako strategická volba, to byla fakt dobrá, ale netroufnul bych si tvrdit, jestli to skutečně může fungovat, jako ty náklady na přenos té hry a to zaplacení. To nedokážeme hodnotit, ale to je prostě. Ale neznáme ty čísla, na druhou straně, někdo se všeobecně jako v minulosti vyjadřoval na to konto, že jako poskočili prodej některých těch významnějších titulů, mezi který právě Red Dead Redemption určitě patří, jo, takže to je nevyhnutelný, to samozřejmě, spíš jenom nějakým jakým způsobem porovnat ty samotné velké náklady s tím výdělkem. Ale i kdyby ne, tak je to minimálně prestiž a určitý renomé, který se počítá a který ty lidi vidějí. Protože upřímně, kdybych si kupoval konzole na začátku a měl tady to, tak se pravděpodobně rozhodnu pro Xbox. Nebej tady toho. Protože i to je a to si myslím, že se řekne spoustu lidí. A pro mě je kompatibilita vlastně sekundární. Já nechci hrát hry teďka na PS4 z PS2, ale já bych chtěl PS4, PS3, ty předchozí generace. No, to vždycky to je vlastně povinnost samozřejmě. A tady to oni zvládli na jedničku a funguje to opravdu dobře. A ten individuální proces, jasně, je to nějaký, je to náročný, musí do toho zapojit výváře, musí ti dát souhlas, musí nějak pomáhat, ale očividně se to fakt vypadá a funguje to moc pěkně. Samozřejmě Rockstar má trošku jiné možnosti tady to dělat, přece jenom mají ty zdrojáky už asi od základu docela dobře připravení na nějaký jakoby škálování, ale i tak klobouk dolů. Je na tom i vidět, jak moc může někdy hráčům prospět, že ta konzolová válka v nějaký generaci může vypadat příliš nevyrovnaně, nebo příliš jednoznačně, nebo jednostranně, a že už je nějaká ta firma titulovaná tím vítězem, protože ta druhá se musí o to víc snažit a musí přijít s něčím, co je nemožný. Protože i Microsoft o tom dlouho mluvil tak, jako, že to bude nemožný, nebo že zpětně pak to hodnotil, jako, že když jsme se do toho pouštili, tak jsme nevěděli, jestli to dokážeme. A pak se ta situace opakovala, protože když rozbíjeli 360-kový hry, tak lidi se snili o hrách pro původní Xbox a Microsoft se tomu opakovaně bránil. A pak řekli opatrně, hele, zkusíme to, ale jako nic nemůžeme zaručit, to asi nepůjde. A pak to šlo a zase dokázat, protože jako cítili, že to je pro ně dobrý PR a bylo to jako zasloužený, body získali za to, co v této věci odvedli, protože je to nejen o možnosti dát ti hrát tu hru, ale jako je to určitý příspěvek pro zachování těch her, jo, ano. Jako pro jejich udržení naživu, pro takový to jako ten pocit, že to máš, ano. Máš tu knihovničku, a že si můžeš nakládat. Hele, já jediný, co si ale myslím, že a to je vlastně mě až trochu líto lidí z Microsoftu, protože jasně, tenhle ten jako nepopiratelný vklad těch, já nevím, informací, technologií, možností, který vložili do té zpětné kompatibility na tom Xboxu, tak pokud tedy se splní to, co říká Mark Kearney o tom, že PS5 bude umět přehrávat přímo z média hry z PS4, tak ta obrovská základna lidí a ta obrovská knihovna těchto z těch lidí na tom PlayStationu jako rázem řekne, tyjo, to je tak sexy, já prostě můžu mít novou konzoli a všechny hry, které mám, i třeba digitálně, jo, mám prostě najednou přístupný tady. A oni vlastně lusknutím prstu tenhle ten souboj o tu kompatibilitu teoreticky z generace na generaci můžou prohrát, myslím Microsoft. Ale zase Microsoft je o krok napřed a mají jako, a mají know-how, jednak mají xCloud, který připravují si myslím mnohem aktivněji, než jak momentálně funguje PlayStation Now. Jo, a zase je vidět, jak už prostě přemýšlejí o krok dopředu a zase dělají dál, protože jako ta zpětná kompatibilita bude strašně důležitá pro Sony a určitě na tom jako budou schopní rozjet ten úvodní biznis strašně rychle. Tak pověs nám prosím tě, Pavle, jak se ti líbí tady na rebootu a co tady vlastně přesně děláš? Hele, my jsme sem přijeli kvůli tomu, že hledáme publishera, protože my vlastně s tou hrou se chceme dostat jakoby trošku dál a víme, že ten self-publishing by prostě pro nás jakoby nám nepřines takový výsledek, co čekáme, takže my od toho publishera jakoby úplně tolik nepotřebujeme peníze, ale spíš hledáme jakoby takový ten opravdu jako reálný feedback a pak ten marketing a nějaký to testování, že chceme jít do konzolí, že chceme vlastně tu hru vydat jak na PCčko, tak na konzole, jako na PS3 a Xbox. Takže na to opravdu potřebujeme nějakého partnera a docela se nám povedlo, jako musím říct, že jsem spokojený, protože jsme tady potkali i lidi, co jsme chtěli a jako nějakým způsobem, jako ne, že by byli úplně nadšený a skákali do stropu a hned nám začali po nás házet peníze, ale
ale jako jsou, chtějí se bavit dál, což je jako to, co jsem nějak očekával, že bude. No. Já hnedka jsem měl vaši otázku, ale přeptám se pro jistotu, ty jsi říkal PlayStation 3? 4, promiň. Únava, víš. Ona asi bude 5 asi za chvilku, takže stejně to už asi bude 5. Jasně, v pohodě, dobře. Tak ta moje otázka trojka se týkala, nahrává vlastně tomu, co ty tady říkáš, no, že tady bylo spoustu lidí, nebo je tady spoustu lidí, kteří by teoreticky měli zájem o tu hru. Byl tady i Hidetaka Miyazaki, tedy tvůrce samozřejmě. Mám fotku. Hry. Máš fotku? Mám selfiečko. Co říkal na Lost Hero? Hele, ne, on jakoby, jednak jsou hrozně milí, takže ti vlastně neřeknou vůbec nic. A on se vůbec nedíval, on vůbec nechodil po lidech. On měl první úvodní notu, my jsme ho pak odchytli u výtahu, když šel do výtahu a pak už ho nikdo nikdy nevěděl. Stal se opět stínem, tyjo, je opět jenom legendou. Jako. Okay. Jaký jsou teda ty ohlasy těch ostatních běžných návštěvníků, ať už z řad médií, no, nebo právě vývářů, tvých kolegů, co říkají, když se u vás zastaví? Tak jsou tam takové jako tři skupiny. Pak máš lidi, co ti chtějí něco prodat, tak těm se to vždycky strašně líbí, že? To je jasný. Ty se jako dáš škrtnout rovnou. Potom máš takový ty normální hráče, tak těm je asi třeba i, jako těm se to líbí, těch neřeknu, jako, že to je debilní. A pak občas najdeš někoho, kdo je jako kritický, což někdy jako je vlastně dobře. Teď ti jako by řekne ty věci, které my třeba i víme. A prostě ti řekne, jo, hele, tohle to je jako blbý, ale někdy je to až moc, je to až jako není třeba úplně příjemný, ale prostě hold, je to součást toho, co děláš. No. Kdybychom se konkrétně teda měli bavit o té aktuální verzi Lost Hero, kterou tady máte, my jsme s tebou mluvili, že jo, ve Vidcastu, už no, to taky nějakou dobu roku, dozadu, no, tak co tam teď přibylo novýho, co se vám podařilo do tohohle z toho buildu nacpat? Hele, my jsme vlastně teď u nás dělá Vladimír Geršel, což je jakoby člověk, který se jako vyzná ve hrách, dělal pro Sony Activision, takže ten nám teď pomáhá s jako produkcí. Já vždycky zapomenu, jak se jmenuje ta jeho pozice, něco jako production manager nebo něco takového. Jsme, jako nás je 10 lidí, takže super, jako není tak důležitý, ale to, co vlastně on tam přines, je, že ta hra je teď taková jakoby víc cinematičtější, víc jakoby předpřipravená, že ten zážitek už není takovej, jakože tam běháš a něco se děje, ale jakoby víc se tam prostě třeba někam přijdeš a ono to něco spustí. A zároveň jsme hodně zvedli jakoby ten vizuální styl, takže ta grafika teď je opravdu třeba jako o 2 úrovně lepší. Hodně se tlačilo na to, aby jsme měli jakoby vlastní design. Takže tam jakoby moje žena udělala fakt jako hezky zajímavou architekturu a snažíme se, aby ta hra prostě byla jako jiná, než aby si to viděl a řekl si, tohle je prostě Lost Hero, to není něco jiného. Jsi to prostě poznal na první pohled. Dostal jsi tady no, na místě nějaký cenný feedback, že ti někdo, když si říkal, že se u tebe zastaví a právě si třeba no, vyslechneš nějakou kritiku, tak bylo ti něco z toho jako užitku, že si řekl boom, jako to mě fakt doteď nenapadlo? Asi jako úplně ne, spíš jako my už jak to děláme dlouho, jak jsou spíš takový věci, jako že on jak je toho hodně, tak si pak jako připomeneš, jo, vlastně tohle jsme ještě chtěli udělat a není to a někteří lidi si toho všimnou. No. Pořád platí v tým týmu to, co ty si naznačoval, když jsi byl u nás na návštěvě, že až přejdou motorky, tak mi odpovíš na to, jestli pořád může víceméně kdokoliv přijít s nějakou myšlenkou, vizí a na základě který pak se třeba může i něco měnit nebo jasně, kolem který se staví nějaký to věci. Furt funguje, jakoby, hele, my jsme měli ten editor, který jsme původně chtěli dát ven a pak jsme zjistili, že ten kvalitativní rozdíl, je tam jakoby problém v tom, že to, co by ty lidi dokázali postavit, je prostě hrozně jako špatný versus tomu, co vlastně chceš v té produkční kvalitě. A že kvůli tomu bys potom vlastně měl lidi, kteří si to koupí, zahrajou si to a teď třeba vlezou do toho levelu od někoho a ono to vypadá hnusně. Protože prostě tam nejsou všechny ty detaily, které jakoby v takovýhle typu hry očekáváš a vlastně nebylo by to zábavné. Takže to jsme dali pryč, ale pořád to používáme jakoby pro nás interně na tu stavbu, jako i ten prototypování, že to funguje dobře, ale jakoby je to hodně týmová práce, no, jakoby tam kopice nápadů, zvlášť takový věci, jako že třeba my jsme tam přidali puzzly, takže teď máš jakoby různý, řešíš ještě jakoby questy, které se teda snažíme dělat tak, že po každý jsou jiný, takže každý hráč si ho musí fakt najít proč a jak a ne, že si podívá na video a pak odmačká raz, dva, tři, jako to není, to jako je fakt individuální a takovýhle věci, no. Jako, měl jsi čas chodit i na nějaký konkrétní přednášky tady, nebo jsi pořád jenom u počítače? Já jakoby vlastně sedím tady primárně kvůli těm lidem, takže já jsem byl jenom na té úvodní s tím Miyazakim, to jsem si nenechal ujít a navíc jsme si zapomněli zabukovat místo, takže jsme do poslední chvíle nevěděli, jestli vůbec budeme vystavovat. Jakoby v rámci toho všeho, co tam proběhlo, jsme jeden mail neposlali. Naštěstí to tady bylo jako na punk, že jsme prostě pak tady místo udělali, jak jsme přinesli počítač a funguje to a pak jsem neměl čas. No. Jako občas něco slyším, že jsme vedle jednoho sálu, ale je to bída, no. Tohle to já vlastně nikdy nestíhám.
Tohle přetnutí v podobě rebootu je určitě fajn, příjemný, člověk, který opravdu tak jako uvolní spousta skvělých lidí. Přesto, kdyby si měl vzít nějakou pomyslnou timelineu celého vývoje Lost Hero, kde se nacházíme v tuhle chvíli a jak dlouho teda ještě budeme čekat na to, než se zhmotní v podobě plné verze? Jo, hele, my plánujeme, že plná verze by měla být jakoby v květnu příští rok. Jakoby produkčně my máme jako docela jako hodně věcí hotových. Teď potřebujeme ty věci, co jsme měli dřív, zvednout na tu kvalitu toho co teď máme ten jeden level, jakoby, který se snažíme fakt jako vymazlit. Hodně záleží na tom, jako, jestli budeme potřebovat další lidi, nebo to budeme natahovat jakoby v čase, ale myslím si, že to stihneme příští rok. Jako. Dobrá. Cítíš někde ještě nějakou konkurenci za mým závěrem? Jako jestli, když je tohleto teďka takový jako trendový žánr, jestli prostě vzhledem k tomu, že na tom děláš několik let, si říkáš, no. Ty jo, už se nám tady objevují prostě nějaký potenciální rivalové. Jo, jakoby, nějaký hry vznikají a vlastně čím díl to jakoby dělám, tak tím víc se jako snažím od těch dárců odklonit, protože jednak my nedokážeme dělat tak velký content, takže my se snažíme jakoby tam dát víc právě takových prvků, jako vlastně až old school RPGček, aby jsme v té hře to jakoby víc jako se intenzivnili ten zážitek, protože prostě nedokážu fakt dělat 30 levů, to je prostě, na to bych potřeboval další milion dolarů a to prostě ani nedává smysl, aby se to do toho dávalo, když nevíš, že ta hra, jak se bude prodávat, jo, takže jakoby to, co máme, jo, jako jo, těch Dark Souls teďkon nějaký jsou, zatím jsem nic, co by mě úplně bavilo, neviděl, ale možná je to individuální, třeba prostě jenom nechci, aby mě to bavilo. Tak moc krát díky za rozhovor, taky hodně štěstí samozřejmě se hrou, ať se ti líbí zbytek akce. Jo, díky moc. Díky. Jo. Tak to byl Pavel Jiří Strnad, ještě dozvuk z Dubrovníku, informace o tom, jak probíhá vývoj jeho sousovky Lost Hero a teď už jsme na úplném konci u našeho obligátního mišmaše. No a pojďme si teda povědět ještě něco nad rámec těch povinností. Krásných informací o hrách a co máte za sebe? Ale já bych se vrátil ještě k tomu kinu, protože já jsem byl v kině asi po roce. Ale já budu mít taky kino, tyjo, my tady katovna. No možná se setkáme na tom stejným, co jsem chtěl říct, asi ne, snad ne. Jenom jsem byl šokovaný tím, jaký zážitek vlastně byl s ohledem na to, že je to plný sál narvaný lidma, který všichni žerou a koušou a mlaskají a otvírají věci. My jsme se o tom bavili o tady tom naposled, jak moc bolavý to je, když někdo jiný nahlas. Já jsem nějaký mizofony. A tady určitě, když se sednul do toho sálu a běželi reklamy a začali otvírat ty bedny a ty a pak každý z těch lidí v tom sále prostě byl doprovázený tady tím. Já jsem úplně trpěl, bylo neuvěřitelný. To prostě jako, jak to máš ještě amplifikovaný mnohonásobně, když to prostě ten zvuk jako vyhledá, jako vlastně navádění takhle těch uší, který chtějí zachytit ten zdroj toho krupání a mlaskání a chtějí ho potrestat. Ale ono máte ty děti není úplně snadný v tom kině, takže nic jsme neudělali. Petře, mě to a bylo to fakt děsivý. Mně to přišlo, jako kdyby se to v těch drobných chvilcích ticha, kdy se nic moc neděje na tom plátně a z toho sálu je to slyšet, jako kdyby se zpomalil ten čas. Mm-hmm. Teď na mě dejchlo takový jako divný, já nevím, takový jako divný chlad nebo něco takového. A já jsem to slyšel jako kdyby to byly kroky, které se ke mně blížej, a čím dál tím jako větší a větší. Takhle to v té mojí hlavě fakt je. Asi to máš podobně, nevím, ale já jsem opravdu slyšel úplně jako narůstající zvuk těch desítek až stovek lidí, kteří prostě přežvikujou ty kousky toho popcornu a těch nachos a ty to čpou do týdě. Pana to šude, srkačky. A srkají tomu to pivo. Pivo ne asi, ale spíš nějakou kolu. Ale fakt tohle je opravdu šílený. Jako, a fakt to bylo jak prostě, já bych bubnoval a s každým tím bubnutím to bylo blíž. Já jsem se jako odvyknul od toho, aby sále takhle plným lidí, aby uprostřed toho šrumu. Úplně mě to jako vlastně vyváděl z míry a plně chápu ty lidi, kteří chodí do kina, pak už na filmy někdy daleko po premiéře a koukají na ně sami v klidném velkém sále. Upřímně to jako vidím. Jak jsem samozřejmě, já nezažil víceméně nic, no tady nebyl natolik zoufalý, že jsem víceméně nekoukal na nic. Hrál jsem nějaké věci na mobilu, ale jinak jsem byl úplně vypnutý. A jak je člověk jako v tom týdnu, který je fakt plný jako takových zvratů a stresu, tak mě fascinuje, jak na to třeba moje tělo už reaguje jako takovým podivným způsobem, že zase během jako dvou dní úplně se mi zprasila kůže, play zase prostě jako osypaná, jsem takový jako hnusnej, celý jako oteklej. A že stačí prostě třeba dva dny nějakého jakoby stresu a opravdu jako podivného spánkového režimu a takového prasivého jako režimu. Fakt to bylo jako divný, ale blíží se možná prodloužený víkend, tak to člověk asi jako dožene, no, trošku. Já jsem se teďka kontroloval zatím, co jsi o tom mluvil, jak, že, co ti dělá ten stres, že jsem ráno Kristýně ukazoval, že když jsem jako ve stresu,
tak se mi udělají na prstu, na všech teda, ale na ukazováčku pravý ruky nejvíc, nevím proč, takový malý puchýřky, pak mi to různě začne jako praskat, ta kůže je hrozně jako suchá, to jsem se ráno pokusil teda jako hydratovat za pomocí krému. A teďka, ono to není jako, že pro necvičené oko jako žádný velký rozdíl, ale já vím, že tohle je jako vysoká míra stresu, tohleto, když jako mi to rozleze na ty ostatní prsty. Jak jsem saru, jak jsem vždycky vytáhnul takový ty jako makadla, nebo co tam má. No akorát, že tohle neukazuje blížící se nebezpečí, ale jenom míru stresu. A vlastně je to jako zbytečný indikátor, protože já jsem si toho stresu vědomý. Dobře to víš, ale to tělo říká. Jinak, ale je fakt, že pak vždycky, když si to uvědomím, tak si říkám, no jo, no, je to takový, jako docela to odpovídá tomu aktuálnímu rozpoložení. Tak zrovna teďka jako mám takovou tu svoji prstózu. No. A, hele, já jsem nezažil asi nic moc jako grandiozního. Snažil jsem se trávit nějaký čas s rodinou, to bylo jako samozřejmě fajn. Viděl jsem dvě věci. Viděl jsem na doporučení Zdeňka, jsem zhltnul několik epizod toho dokuseriálu Street Food. Mm-hmm. O tom, jak to tady Zdeněk minule popisal, že třeba tu japonskou epizodu. My jsme se o tom bavili v sobotu, když jsme se viděli na té akci. A to bylo super, to mě nadchlo. Líbí se mi, že to jako je o jídle, ale vlastně to není o jídle, je to o těch lidech, co to jídlo připravují. Samozřejmě jako ten asijský region, to je hlavní důvod, proč jsem se jako osmělil a pustil jsem si to, proč mě jinak jako pořady o jídle jako nebaví, ale prostě mám tam ten blok v podobě toho, že to nemůžu zkonzumovat z té televize, vždycky, když to sleduju, to si říká o nějakou další revoluci na poli moderních technologií, že to ty televize budou rovnou vyndávat. To mě jako štve, proto jako já nechápu, že někdo kouká jako na soutěže, kde se vaří, nebo pořád, kde se vaří. No to jako jo, ale stejně mě trochu štve, že jim něco jiného, i když je dobrý něco u toho fotografu. Se sámen. Ale moje prostě obligátní sledování dokumentů prostě o holokaustu. A u toho večeříš? A jim prostě jako grilovaný kuřata, no já prostě jsem... Hele, to je normální. No, úplně v pohodě. To se mi děje často, no. Vy máš mnoho to jako Netflix Play Holocaust od druhý světový, víš, jako obecně. Je tam toho furt hodně, no. No, promiň, to já jsem to úplně pohodě. Tady svojí ne, nechutnosti. Tak jako ten, fakt se mi to líbí, fakt bych to každému doporučil právě lidem, kterým se jako nelíbí pořady o vaření nebo pořady o jídle, protože ty příběhy těch lidí jsou fascinující, je tam zase takový to pojítko, že to je velmi často jako o rodině nebo rodinný podnik, opakuje se tam takový ten motiv, to mě zaujalo, že děti studujou, vysoká škola, nějaká prestižní škola nebo něco, mají svý sny, odejdou z toho menšího města do metropole, ať už je to, protože každý díl je teda věnovaný jiný zemi, tak ať už je to nevím, Taipei nebo prostě Tokio nebo nějaký jiný velký město a pak se těch snů musí vzdát ve prospěch té rodiny. To mě jako pořád fascinuje po těch letech, ta mentalita těch asijských národů a těch asijských kultur. Není samozřejmě země jako země a národnost jako národnost, ale tohle mám pocit, že je hodně jako pro ně typický, že oni podřizují jako svý vlastní tužby a sny těm rodinným. To jako fakt tak je. Já jsem dokonce třeba o nehráče, to mě hrozně zaujalo a přijde mi, že to tohle vystihuje, když to teda o jídle vůbec není, že evropský nebo americký film, romantický, když má skončit happy endem a je o dvojici a la Romeo a Julie, který ty rodiče lásku nepřejou, jo, kvůli třeba jako různému sociálnímu postavení, tak ta evropská americká verze, ten happy end vypadá tak, že se ty děti vzepřou těm rodičům a tu lásku si prosadí a buď je přesvědčí nebo nepřesvědčí. A v Japonsku je to jinak. Mm-hmm. V Japonsku ten happy end vypadá tak, že ty děti pochopí, proč, že to ty rodiče s nima mysleli dobře a že si každý má najít toho, tu chlapce a tu dívku té skupině nebo hodnějšího. Jo, to můžou být, nemusí to být nutně jenom jako vzdělání, peníze, postavení společenský, ale například, ale že prostě ty poslechneš tu rodinu, že ty milenci poslechnou tu svoji rodinu a ta láska zůstanou přáteli nebo něco. A tohle je velmi podobný. Ty příběhy těch lidí o tom vaření. To jsou lidi, kteří prostě chtěla jsem dělat tohle a pak jsem tady skončila u plotny a chtěla jsem to teda aspoň vylepšit a rodiče mi to jako ještě navíc znemožňovali, nechtěli moc krásně a taky prostě tvrdý, jako tvrdý ten život, jak ta obživa je prostě jako brutální. To je prostě jako náročný. Já bych ti na tomhle místě doporučil film další, takový podobný, možná i některým z vás, ačkoliv to není úplná novinka, možná jsi ho i viděl, možná jsme se o něm bavili, jmenuje se to Jiro Dream of Sushi. No jasně, no. Viděl jsi to? Jo, to jsem viděl už před lety. Tak to je samozřejmě skvělý tak film. Tak možná i pro vás je to taky jako ukázka snad ne toho, že by se musel nutně jako vzdát nějaký věcí, když samozřejmě on jakožto ten muž, který vede tu sushi restauraci michelinskou, tak on jako tý práci zasvětil celý svůj život, ale mi se tam právě líbí to, že tam je nějaký učeň,
A říká něco takového, teď budu parafrázovat, ale ne úplně přesně něco, jako že jsem stále učeň, já to hrdý. Již 16 let zde vařím rýži. A hlavně jo? Ten syn, který se osamostatní asi v 60 letech, že jo, a pak si otevře tu stejnou, ale zrcadlovou vyvrácenou restauraci v jiném místě. Ale to je prostě jako fascinující. Já vlastně nevím, jestli bych to takhle chtěl, mít takhle jako zakořeněno v sobě tou společností, těma zvyklostma a tak dále, ale je to fascinující z našeho pohledu asi jako úctyhodný nebo něco takového, ale určitě rozumím nějakým jako takovým možná normálnějším pohledům, jako že to jsou blázni. Jako, že prostě úplně absolutně nepochopitelný, že jako někdo 75 let dělá každý den to stejný, v sobotu i v neděli, no, tak jede. Jako, jak tam říkáš, rozsílíš toho mistrovství, no, právě ty, až když to děláš ty desítky let, pro mě to fascinující. Něco zlepšovat a ne zlepšovat tak, že to měníš ten recept, ale že ho zdokonaluješ pořád vlastně tou precizností, no, to tím, tak. Že ho děláš pořád stejně. No a pak, kdyby tohle pro vás bylo příliš náročný, tak je něco oddechovějšího. Na HBO GO začali dávat nový seriál, pravděpodobně na klasickém HBO, který se jmenuje Španělská princezna. A je to historický seriál. Poprvé po dlouhé době jsem zalitoval, že na rozdíl od Netflixu, HBO GO má, jako, že vydává ty jednotlivé epizody a že to tam nevrhne všechno najednou. Ne. Protože ačkoliv ten seriál jako není žádná bomba a teda jako z historie dějepisem nakládá jen velmi volně, což mi samozřejmě jako vadí, tak jsem zatím ochoten to přehlížet, protože je docela dobře jako napsaný, docela mě baví a je to takový jako prequel Tudorovců, pak když je nenávidíte jako dějepis, tak takhle na to můžete pohlížet, protože to je příběh té první Jindřichovy manželky, že jo, ty Kateřiny Aragonský. Aragon? Aragonský. Kateřiny Aragon, no, přesně. A tam jsem zase si všim jiný, ano. Jako takový věci, a tím bych ukončil tu svoji traktaci tady, že HBO, když točí historický seriály, případně ano. Jako televize s ním zpřízněný a HBO to dává, Showtime a tohleto, prostě všechny ty Tudorovci, Římy, ano, to jsem si všim dřív, ano, musí se tam souložit, aby to byli jako ty Američani ochotní vůbec jako ustát a zvládnout. A je tam ještě jedna věc. Oni, jakkoliv jsou jako přeměněný, zjednodušený a zatraktivněný ty příběhy těch reálných osobností a jako často banalizovaný, jo, nebo takový jako popularizovaný, tak stejně to zřejmě těm jejich divákům přijde jako moc náročný nebo moc prostě nudný, takže vždycky se příběhy těch reálných postav prolínají s nějakýma blbečkama, jo, jakože je tam někdo jako v kuchyni, jo, jako postava, nebo i bezejmenej hudebník, nebo v Římu ty dva debilní gladiátoři, jo, že oni mají vždycky ty historické postavy a jejich příběhy se paralelně prolínají a to se nutně nemusí potkávat s postavama nějakých jako nímandů vymyšlených. No, a ty prostě prožívají takový ty jako že věci, co tam lidi fakt chtějí vidět, tam těm se dějou prostě věci. Tak to je takový jako bizarní věc, ale přitom, budu to sledovat, jsem na to zvědavej. Přitom jako kdyby opravdu jeli historii podle takových těch necenzurovaných nebo nenutně nějak jako editovaných nebo upravených pramenů a záznamů, tak dojdou si myslím k hodně skvělým věcem, který by se mi strašně líbil. Zdeňku, já bych chtěl, aby to všichni takhle viděli. Nejčastěji samozřejmě zmiňují takové ty věci, jako že si jestli šlechta v těch svých domech, tedy zámcích nebo nějakých prostě honosných sídlech, jak si utírali zadky prostě do těch závěsů, jasně, a takový ty věci, které jako se přehlíželi. Ale i okolo toho jako sexu jsou tam prostě no, super. Ale nic není tak hot jako ta skutečnost, nic nemůžeš vymyslet lepšího než skutečnost, no, jak jsem tady, já nevím, před x měsíci říkal, prostě na nejzajímavější na historii je, že se skutečně stala. No. A to je fakt pravda, já nevím, jak to jako jinak jako vystihnou, prostě žádný příběhy se nenapíšou lepší, než tady vymyslí sám život a třeba jako jeden z takový tý doby mi přijde v rámci těch, to, tady trošku to taky jako rezonuje, ale tady to není důležitý, že při těch uzavírání těch sňatků, takových těch plánovaných mezi těma různýma rodama v rámci různých těch mírových vyjednávání a tak, tak ty sňatky se většinou uzavíraly, že když ty děti byly ještě mladý a ještě mě baví taková ta jako verze, ve který ten otec, který jako zasnoubí toho svého syna s nějakou mladičkou princezničkou, tak ještě než ten syn doroste, tak on si natáhne tu princeznu z toho druhého rodu do své postele, jo, a prostě jako vyzkouš. No ne, vyzkoušel, to není jednorázovka, to může být jako trvalejšího charakteru a historie takovýchhle příkladů zná, no, jako víc, že tak, že prostě tomu budoucímu sňatku vůbec nebrání to, že prostě ten otec jako z ní udělá takovou konkubínu, no. No, já teda nebudu nějak extra originální, protože
moje dvě takové věci, které tady mám, jsou zase filmovo-seriálový. Asi opravdu, já nevím, no, asi ještě mám nějakou větev. Grandiozní. Budeme jako, IGN třeba, nebo něco takového, že tam taky jedou, jo, filmy, seriály, jo, vlastně prostě na to čumíme. Tak, my už máme pokrytý, že jo, všechno stíháme. No, pohodička, tak ještě přidáme něco navíc. Co se týče filmu, tak jsem byl v kině. Znovu. Ty taky. Znovu. Nikoliv na Pikachuovi, tam jsem byl s klukama v pondělí, ale byl jsem včera jsem byl v kině večer, skoro v noci vlastně, když jsem se nějak probral, tak jsme šli konečně na Avengery, takže konečně jsem už viděl zakončení té ságy, kterou, no, o který já jsem zjadavý, tady, tak to nám řekni, o který já jsem tady mluvil, ne snad právě, jako, že by mě jako nějak strašně to zajímalo a bralo, ale mě už jen o to jako dokončit ten časový vklad, který jsem věnoval všem těm filmům, který udavit, jsem jako s větší či mírou, větší či menší mírou zápalu sledoval jako napříč těch let. Neviděl jsem úplně všechny filmy, které zapadají do celého toho obrovského prostě chuchvalce, který pak v tom Endgameu tam vyvrcholili, ale samozřejmě tu linii Avengerů a některé ty doprovodné filmy jsem viděl. No tak musím říct, že je to neskutečně dlouhý film, má to 3 hodiny. Typo. To je jako nepochopitelný. To prostě ani jako vůbec jako si to neumím uvědomit ještě doteď, že prostě jsem seděl 3 hodiny, který ale na druhou stranu musím férově říct, docela utekly. Ten film je rozdělen na nějaký 3 takový jako dějství. Není to vlastně úplně blbý to sledovat. A vlastně mi ani nepřišlo, že by tam až na jednu věc, kterou tady teda nebudu říkat, že by, nebo na jednu postavu, že by ty postavy dělaly něco jako zásadně nelogického nebo špatného, nebo že by to odporovalo tomu, jak se chovali předtím. A jsou tam právě dobrý věci, které já mám rád, že zase nemůžu bohužel bez spoilerů říct konkrétně co, ale který se jako stanou z nenadání, ale jsou velkou věcí, nebo věcí, ke který třeba jako se spěje nějakou dobu. Jo, ale musí to být vždycky jako vyvážený, ty okolnosti tomu musí dospět. Není to takový to, jako že 7 sérií ve hře o trůny sleduješ to, jak armáda nemrtvejch pochoduje na jih a během jedné noci je všechny zabijou. Jo. Ne takovejhle typ, jo. Tam už prostě šlo o nějakou katarzi a bylo to vlastně docela dobrý. A celkově musím říct, že jsem se bavil překvapivě o trošičku méně než tom Infinity War, který tomu jako předchází. Nicméně tam byly normálně 2 okamžiky, jeden okamžik, kdy jsem byl na někohele. A zase ty o mě dostalo právě takový to jako chlapácký, no tak nevím. Takže bylo to fakt jako příjemný vlastně a sám jsem byl překvapený, jak jsem si to užil. A nevím, jestli je to jenom čistá radost z toho filmu, nebo radost toho, že už to konečně skončilo a že už konečně se o to můžu přestat zajímat, protože ty následující filmy, které jsou slíbený, jako o té Natasha Romanovové, tedy Black Widow, tak mě vlastně jako nezajímá. Spider-Man jediný mě tak trochu zajímá a jestli bude, protože to ani nevím, Doctor Strange pokračoval, tak protože ten mi tohle taky nevadil a vlastně ten začátek toho příběhu v té jedničce je docela takový jako temný a takový jako to, tak než tam všichni začnou dělat takový ty kruhy, tak na to bych se ještě těšil, ale nějaká ta další fáze, o které se mluví a nějaký ty další postavy, které se tady třeba myhly, nebo kapitánka Marvelová, to mě vůbec nezajímá. Oni nějakou novou jako ságu, že jo? Protože to budou a to mě zatím jako to nezajímá. Mě na tom zatím nejvíc pobavilo to, že když se chceš podívat na upoutávku na novýho Spidermana, tak ti tam ten herec řekne, že se na ní nemáš dívat, pokud si už neviděl tenhle ten film. Jo, jo. Že už jsou i v trailerech spoilery. Tak oni jeli, že jo, v době, nebo myslím den před tou premiérou, 2 dny, když už byli některý lidi na těch předpremiérách, když už ten Endgame byl někým spatřen, tak oni jeli na Instagramu takovou úplně heavy masáž, jako prostě nespoilujte to kamarádům, nikomu to neříkejte, to prostě, jo, a to úplně šílá masírka, to ano, pokračuje pak teda v těch dalších filmech, který už vycházejí ze závěru toho Endgameu, čímž tedy je potvrzeno, že Spider-Man tedy nezemře, vzhledem k tomu, že bude mít vlastní film, a Doctor Strange pravděpodobně taky teda nezemře, že bude mít vlastní film. Takže jo, no, jako jeli to a vlastně mi přišlo, že to i docela fungovalo. Zajímavý je, že těma prachama, který se v tom točí, mi přijde, že to překonalo ty předchozí úspěšné série. Já si vzpomínám, že když na přelomu tisíciletí nebo po roce 2000, abych byl přesnější, vrcholily takové ty věci jako epizoda 1 až 3 a neměli jsme potuchu o tom, že by někdy nějak jako to mělo pokračovat. Jo, Star Wars, když se dokončovali nebo vrcholil Matrix, co by trilogie, Pán prstenů, tak jsme měli pocit, že jsme v nějaký úplně mimořádný době, protože jsme předtím na to nebyli tolik zvyklí, že třeba, nevím, samozřejmě byly tady filmy na pokračování, ale Kmotr se točil celý leta, jo? Nebo Návrat do budoucnosti, ale až 2 a 3 se točilo společně a stejně to byly jakoby izolovaný příběhy.
že lidi nebyli zvyklí na to, že se něco takhle jako programově chystá, programově vrhne do těch kin, že u jedničkou se počítá, nebo u jedničky s dalšíma díla. A když to tehdy končilo, rok 2004, 2005, nevím, plácnu, tak jsem říkal, tyjo, tak to jsme prožili jako zajímavou nebo mimořádnou dobu historii toho filmu. To už se jako nebude opakovat, protože co by na to mělo navázat. A teď se to zdá by úplně jako malicherný, tyhle ty trháky, i finančně, no, jako tak. Tím šílenstvím, který to vyvolalo. Já mám pocit, že to mám jako živý paměti, to bláznění okolo Matrixu nebo pána, prostě mám pocit, že ačkoliv tady nejsem cílovka, takže lidi jako z toho blázní ještě mnohem víc, že je to úplně jako mimořádí. Já jsem teda ví, co ta doba přinese jako za další takový megalomanský projekt, mám pocit, že se v tom ty v studia úplně zhlídly točit ty jako grandiozní, jako pokračující univerza. Tak, ostatně Endgame překonal v tržbách už i Titanic. Čeká se na Avatar, že ten je ještě první zatím chvíličku. Tak, myslím, že tak nějak. Ale až dojedou ty tržby za poslední dva týdny, tak ten první, že ten je ještě pořád první, jako co zlíká revenues. Tak by to nějak mělo být. Myslím si, že do konce měsíce to bude jasný. No hele, poslední věc, teda moje druhá, na kterou už mám hodně málo času, ale to nevadí, protože zatím jsem viděl jen první díl, vzhledem k tomu, že další ještě nejsou venku, tak, tak je Plechová kavalerie, ne, není. Je to seriál Černobyl, který je na HBO, dík, který teda, ačkoliv já nejsem úplným jako podrobným znalcem černobylské katastrofy, ačkoliv jsem o ní samozřejmě četl a jako vím jména těch lidí a co se tam jako stalo, takže nejsem schopný úplně jako do detailu posoudit, jestli ten seriál je fakt jedna ku jedný, ale já ho hodnotím jako takový poučený like, hodnotím velmi věrný a opravdu se mi líbí to zpracování, který je, ačkoliv teda mrzí mě, že nemluví rusky, že to nemá ruský jako originální dubbing, že je to v angličtině, tak ale to zpracování působí hodně rusky okay. Hodně slovansky, nebo jak to říct. To se jim podařilo strašně dobře zachytit. Není to jako americký film, který by pojednával, nebo americký seriál, který by pojednával prostě o událostech někde v Rusku nebo v Sovětském svazu. Je to opravdu cítit, jako, že to tady točili a že prostě je to hodně dobře udělaný. A musím říct, že se mi to strašně líbilo. Mm-hmm. Jako takhle, ono je to strašně jako těžký a silný, protože už v té první epizodě to začne, že jo? Tam už jako ten výbuch je toho reaktoru a už tam ty lidi prostě umírají, jsou popálení tou radiací, jo? Ale je tam perfektně vykreslená ta linie toho, jak jako demagogicky se k tomu přistupovalo a jak prostě to vedení, ať už ty strany přímo v Pripyati, anebo jako celonárodní, jak jako tomu nechtěli uvěřit, jo? Jak jsou v tom velikářství úplně zmagořený, to se nemohlo stát, tenhle prostě reaktor nemůže vybuchnout, jo? Běžte se tam podívat znovu, jo? Prostě Sergej Akimové a běžte to znovu zkontrolovat a dejte nám vidět, co jste z té střechy viděl. A on je úplně vystrašený, prostě já tam nejdu, prostě je to prasto, prostě bouchlo ten reaktor, prostě svítí sloup světla, že jo? Prostě do nebe, tam nejdu, musíš tam jít, je to prostě, běž. Tak on tam jde, že jo, samozřejmě vozářený, prostě úplně to se vrátí zpátky, svítí, blije tam, že jo, prostě oni mu tam nadávají, to není možný, jo, jak je to možný, jo, to se nestalo, jo, prostě úplně jako fakt brutál, jako mrkněte se na to, má to asi 50 minut, myslím na to mít 5 dílů, nebo tak něco, je to na HBO a je to fakt dobře natočený, moc se mi to líbí, v tom prvním díle, super. Vlastně se to stihneme. Jo, já to neviděl, já jsem nic neříkal. Tak to ukončíme, ne? Takhle to teď vypadá, když si myslíme, že je konec tejku. Není, je tady 21:49 vidím. Tím pádem máme ještě čas cca minutku se s váma rozloučit. To bude aspoň jste viděli v přímém přenosu, jak to vždycky vypadá, my se takhle jako ukončíme, pak uděláme titík a pak zase pokračujeme. Nebo taky ne. A nebo taky ne. Tak jo, tak to je všechno teda. Už jo, teď už jo. Teď už jo. Teď bychom se měli rozloučit asi. Mějte se moc hezky. Ahoj. Tak čus. Ah, jsme retardí, tyjo. Ten konec byl hodně dobrý. To jo, no. Kdybychom si to připravili, jak to tak dobře nezahrajeme.